vás chceme teď pozvat na výstavu Karoliny Koblen, ale přitom jsme na úplně jiné výstavě, na výstavě Out of the Dark Evy Fajčíkové a Michala Janovského Galerie 1. A můj. No, ale Metamorfosis, to bude výstava, která se bude týkat hlavně tebe a vernisáž bude 7. října. Ano, 7. října v Kofis, což je hrozně těžký najít, ale my vám to nějak natočíme do tohohle videa, jak se tam jde, abyste to všichni našli. Je to Planická 4. To si pak střihne. Děkuji, děkuji. Ale my to necháme, pak přiznávat úplně všechno. Budeme přiznávat úplně všechno, takže prej bylo to bezvadný a to rádi slyšíme, takže... Jako bylo, já jsem tady návštěvník a týhle výstavy, na který teď jsme, a fakt jako to je super. Nebo Fajčíková je fakt výborná. No, ten kluk taky. Jo, ten kluk taky. Michale, ty kluku jedeš, jsi prej výborný. No nicméně ta moje výstava je v takovém coworkingovém spaceu místě. Je to taková mezinárodní, jak se tomu říká, to je takový potkávací místo takových těch nomádů, co prostě dělají na tom kompu a jezdí po světě a tak. A bude tam hrát živá hudba, bude tam hrát, jak se jmenuje, Kvartetons. A bude to asi docela takový taneční a hrozně příjemný, budou to takový 60. 50. léta, lollipop. To bude prostě mejdan dobrý. Je to mejdan, minule tam byl taky mejdan, já jsem tam jednu výstavu měla. No a já tam budu mít obrazy. Metamorfózy, no, protože metamorfózy to seš ty, seš pořád taková proměnlivá, já od té doby, co jsem tě poznala, co jsem poznala tvoji tvorbu, tak mě to fascinuje naprosto tím, jak je tam spousta možností, jo, jak prostě na ten jeden obraz se člověk kouká a já mám vždycky takový ten pocit, že když dáš jako pohled pryč a přijdeš za chvilku, tak se změní, jak se tam něco vyvine, tak se to jako ví, zase udá nějaký proces a zase se tam zase, jako ty, 7. října, naschledanou, děkujeme, naschledanou. Takže 7. října. 7. října ještě jednou jde. Kofis Prague, Blanická 4. Co máš? Mapu. Aha. Já mám tablet a tam to hrozně rychle najdu. Open Google Maps. Hezky. Tak, Blanická 4. Tady jo. To je blbý to dělat zrcadlově normálně, ale tady je... My tady děláme video. No. Děláte tu výstavu. No. Tak já bych vám ještě udělala vizitu. Já taky maluju, která je jako spousta lidí, že? A tady je Mírák. Prostě přemýšlím, že bych si udělala... Tady je Kofis. A najdete to. Každé, já se podívám na ty, já se podívám na vaše věci. A dvrpočka, jo, jo. Dobrý, tak já se mrknu a samozřejmě. A teď nevím, co říkat. Jo. A líbilo se vám? Perfektně. Jo, díky. Tak super. Ať paní taky máme. Super, no. Tak jo, tak dobrý. Tak jo, tak já se mrknu na vaši tvorbu a vozu se. Jo, děkuju vám. Děkuju moc. Děkuju. René navazuje všude známosti, nevíte, co je. Mám tady to novou Toajen. No, tak já už jsem tady nějak asi... Tak ty už to ukázala, ty už všechno to. A... On tam není jakoby poutač před tím barákem, nebo aspoň minulé, když jsem tam byla, jak tam nebyl, ale vím, že je to fakt jako nádherný prostor, že člověk tak jako jde někam tak jako takovou chodbou a prostě co tam bude a najednou je to tam úžasné. A bývají tam fakt skvělý prostě setkání, mejdany, přednášky, všechno. Co si hovíš na sebe? Já jsem se dřív za něco právě přemýkala a právě to byly asi ty metamorfozy a teď poslední prostě dobu, já už nenechávám se fotit, tak už jsem se asi nějak převtělila do toho finálního instáru a už jsem asi ten motiv, že to asi nebaví se všechno, tak se asi nebudu, nevím, uvidím třeba. Ty já taky nevím co, abych ti to zase jako neskazila. Ne, dobrý, hele, teď tady máme metamorfozy a těšíme se na vás. Karolina Koblen.